Pátek dopoledne začal na litoměřickém výstavišti 46. ročník veletrhu Zahrada Čech. Potrvá až do středy 14. září a nabídne návštěvníkům bohatý kulturní program a také vše, co zahrada a domácnost potřebuje. Návštěvníci se mohou těšit na zahradnický sortiment, jako je výsadba stromky, keře, cibuloviny, trvalky, pokojové a venkovní rostliny, zahradní nářadí a podobně. Své se zde naleznou nejen zahrádkáři, ale také chalupáři či kutilové. Měli jsme zde jahody a česnek, nový druhý česneku, který u nás, my jsme z Vysočiny, tak jsme měli dukát a unikát, ale tady jsme zase získali jiný druhy, aby jsme mohli porovnávat. Že? No, něco, nějaké koření do gulášku. Bude to do baráku, domů na zahrádku. První den veletrhu patřil Ústeckému kraji a okresní agrární komoře Most. Proběhlo slavnostní zahájení a byla vyhlášena regionální potravina Ústeckého kraje 2022 a potravinářský výrobek Ústeckého kraje, kraje Přemysla Oráče. Návštěvníky přišla pozdravit také řada významných hostů, mezi nimi i biskup litoměřický monsignor Jan Baxant, kterého jsme zastihli u stánku řepnického útulku Psí domov. Vždycky se tady zastavujeme, nejenom kvůli psům, ale kvůli paní Milence, která je člověkem otevřeného srdce. Takže vždycky se tady zastavíme a považuju tady tu návštěvu tohoto jejího stánku za nedílnou součást Zahrady Čech, nedílnou součást tady toho našeho kraje, protože ona s tím svým útulkem psů a koček žije a bydlí nedaleko Litoměřic. Dneska tady pozoruju, že všichni jsou takový lidi uvolnění, ale bohužel objektivně zase řečeno, zase máme nějakou tu trampotu. Jsou ty války nejen na Ukrajině, ale všude možně jsou různé rozpory mezi lidmi a to mě trápí, ale rád bych nejenom o tom mluvil nebo nějak na to upozorňoval, ale rád bych byl, abych nějakým dobrým dílem nebo činem nebo něčím, co bude pozitivní, abych přispěl, aby ta atmosféra mezi lidmi se zlepšila, aby ta celosvětová atmosféra byla lepší. Takže to mě teď tady ta výstava k tomu tak trošku vybízí, abychom o toto se pokusili. Brány výstaviště se otevřou každý den mezi 9. a 17. hodinou. Příjemným krokem pro návštěvníky je zajištění kivadlové dopravy zdarma tam i zpět, a to z autobusového nádraží, z Mírového náměstí a z Horního nádraží. Ve spolupráci s časopisem Receptář se v sobotu dozvíme, kdo získá cenu o nejlepší recept Zahrady Čech, nejlepší chlebíček. Proběhne také soutěž o nejchutnější chléb Ústeckého kraje. Neděle neboli den s časopisem Zahrádkář odhalí výsledky soutěží nejzajímavější kuriozita a největší výpěstek. Proběhne taktéž tradiční vyhlášení výsledků 13. ročníku soutěže Křišťálové jablko. Pondělí je dnem s rodinným stříbrem. V tento den Zelinářská unie Čech a Moravy vyhlásí zelí roku 2022. Pořádající městská kulturní zařízení v Litoměřicích připravila pro návštěvníky také doprovodný kulturní program s řadou zvučných jmen, jako Jakub Smolík, Jitka Zelenková, Josef Wagner, Pavel Vítek, David Dale, Marcel Zmožek, Stanislav Hložek a už v pátek také Petr Rezek a Leona Machálková. Speciální ukázková expozice Zahrady Čech letos připomene oslavy 200. výročí od založení divadla Karla Hynka Máchy v Litoměřicích. Veškeré informace o veletrhu najdete na www.zahradačech.cz.